poslední jezdce z Bíliny, Matěj Chalupný. Já ji pošlu zítra. Ten by mohl atakovat ten čas Honzy Šmuba. A tady se lítá. Uvidíme, jestli to jezdec nezahodí někde. Doufíme, že ne. Matěj, jeď! Pak je to třetí rovinku. Doufejme, že na něj nepodkouzne. A máme na poslední rovince. Jste nezodporadí. Pěkný čas. Díky se lítaj, až se ještě šlape. A čas je 38.